Čau, já jsem Vova. Já jsem Adam. Já jsem Ondra. A chceme vás pozvat na aktivity den. Veletrh volnočasových aktivit se koná 28. srpna v obchodním centru Breda v Opavě. Bude tady hodně volnočasových aktivit pro děti a dospělé, bude tady hodně stánků a soutěží. A i my tady budeme mít parkourové vystoupení a workshopy po celý den. Vítáni jsou všichni, děti, rodiči a prarodiči. Tak dorážte, čau.